Z pražského Albertova od 6 hodin od rána pro vás vysílá Radiožurnál. Teď už je podvečer a já si přiklekám ke svému dalšímu hostu a dělám to velice ráda, protože se mnou před naším airstreamem je herec Jan Potněšil, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Honzo, vy jste si ještě stihl užít té listopadové euforie před 30 lety, než se stalo to neštěstí. Jaké to bylo? Jak na to vzpomínáte? Vzpomínám na to jako na úžasný, možná jeden z nejúžasnějších časů, které jsem kdy zažil, protože najednou jsem měl pocit, že se ztotožňuji s myšlenkou svobody a změny v téhle zemi a snažím se udělat všechno pro to, aby k té změně došlo. To znamená, že jsem najednou jaksi konečně byl v souznění v tom, co si myslím uvnitř, po čem toužím a co můžu dělat. To znamená, že jsem se snažil vlastně dělat to nebo vymýšlet i to, čím bych byl platný. Co vymyslet, čím přispět k tomu, aby k těm změnám došlo. Protože v první fázi úplně 17. ještě nikdo nevěděl, jak to všechno dopadne, ale na druhou stranu jakási identita jasná a zároveň vnitřní přesvědčení, že to je v pořádku a že to je správná věc a že to je věc, po které toužili možná naše generace, teda generace rodičů, prarodičů, takže najednou máme šanci tu věc naplnit. A to se nedá ničím nahradit, těžko se mi hledají slova, ale byl to pocit veliké euforie a zároveň smyslu. Takže jste se společně s ostatními herci rozjeli do těch krajských měst, abyste místo mobilních telefonů a přímých přenosů vlastně pomohli přesvědčit lidi, že ta změna má smysl, aby se za ní postavili. Ano, přesně tak, protože bylo evidentní a hned nám došlo, že ten cenzurní poklop, jaký si padl na Prahu okamžitě, 17. večer, už večer nebylo ve zprávách, jakémkoliv médiu, nebyla žádná relevantní informace, v podstatě, že pár studentů dělalo nepořádek, bordel na Národní třídě a že bylo adekvátně zakročeno. A to nás ještě víc popouzilo k tomu a pochopili jsme, že je potřeba ty informace předat dál. Informace najednou byly pod pokličkou. Takže jsme se snažili vyrazit kamkoliv za Prahu, ale jezdili do konkrétních měst, míst po celé republice a tam se snažili najít posluchač zase. To nebylo tak jednoduchý, jak teďka jsem občas slyšel, že někdo mávnul rukou, no tam sedí. A všichni poslouchali, a všichni byli nadšení a všichni souhlasili, nikdo se nebál. Vůbec ne, úplně to bylo úplně opačně, protože s náma buď nechtěli mluvit, v tom smyslu, že udělejte si pořádek v Praze, nás to nezajímá, a nebo měli ty dezinformace, to znamená, co nám to povídáte, když my víme, že to bylo jinak. My jsme říkali, ne, nemůžete věřit teď médiím, protože bohužel to zkreslujou, to jsou dezinformace, my vám můžeme podat svědectví, co se skutečně stalo na té Národní třídě a proč si myslíme, že je důležité, abyste se to dozvěděli, abyste to dozvěděli všichni občané v zemi a aby vlastně někdo teda na to odpověděl na otázky, kdo to zavinil, kdo ten rozkaz vydal a nějakým způsobem to nebylo zameteno, že se nic nestalo, že to je opravdu jako vážná věc o organizované násilí v podstatě proti teda jakoby mírumilovným tu chvíli spoluobčanům, studentům, kteří nic nedestruovali, žádné násilí nevytvářeli, byla to pokojná síla a najednou dostali, když to řeknu v uvozovkách, opravdu naloženo dlouhými pendreky a byl to masakr. A já jenom chci říct, že vlastně ten okamžik, kdy najednou nám opravdu někdo byl ochoten naslouchat, ať už to bylo v Domažlicích, v Kraslicích, v Ostravě nebo kdekoliv, tak najednou to bylo malý velký vítězství, protože se lidem zajiskřilo v očích a začali se ptát třeba v tom smyslu, a co se stalo tam a proč tohle a tak dále. To znamená, že začali mít zájem. A já si myslím, že naštěstí to bylo velice rychlé, teda z mého úhlu pohledu, že postupně, když jsme tam měli nepříznivé podmínky, tak vlastně postupně se ty informace šířily rychlostí blesku, takže začali lidi už dokonce volat, ať přijedeme, ať to tam znova zopakujeme, řekneme, nebo ať je přijedeme podpořit. Hmm. Takže po tom počátečním obtížné části postupně už to bylo samozřejmě na vlně naděje. Honzo, vám se 8. prosince, jestli si pamatuju dobře, stalo neštěstí po dopravní nehodě, jste vlastně se dostal do péče lékařů, byl jste 3 měsíce v bezvědomí a když jste se probral, tak byl už Václav Havel prezidentem, ale to asi nebyla ta první věc, kterou jste stihl zavnímat. Jak si na to vzpomínáte? Jaká byla ta první myšlenka, nebo co vlastně přišlo jako první?
rád se o to podělím. Ano, bylo to velice zvláštní, protože jsem se probudil po dlouhé době bezvědomí hlubokého a měl jsem pocit totální prázdnoty. Černá díra v hlavě, hlava mapa. A vůbec jsem nevěděl, co se děje, co se stalo, jenomže mě hrozně bolela hlava. A tak jsem si myslel, že jsem se musel uhodit do hlavy intenzivně, nebo jsem spadl někde ze schodu, nebo že tomu nerozumím. A kolem mě byli lékaři v lékařských stejnokrojích a dokonce byli tak laskaví, že tam pustili i rodiče, maminku a tatínka, i tehdejší přítelkyni Isabelu. A když všichni tak jakoby pětně stáli v tichosti nade mnou, já zíral úplně vytřeštěnýma očima, asi tak táta to pochopil, asi první, a zvolil geniální, jednoduchou větu, holou, kdy najednou řekl do toho ticha a mých vytřeštěných očí: Václav Havel už je prezidentem. A mě najednou explodovala jakási síla a všechno se mi najednou vrátilo, jako kdyby v podstatě mi někdo vrátil šem do čela jako golemovi, tak najednou všechno bylo zpátky a pamatuju si to vlastně vteřinu po vteřině všechno. Takže z té nuly nebo prázdna najednou tam bylo všechno i s tím přesahem, že když v té holé větě byla zmínka o tom, že dokonce Václav Havel už je prezidentem, tak mě došla ta souvislost, že ty tajné tužby někde v hloubi srdce, kdyby se to mohlo podařit třeba virtuálně náhodou, takže se to stalo skutečností. Takže to byl nejkrásnější okamžik asi mého života. Vy jste se, Honzo, vrátil na jeviště i do života. Trvalo to dlouho, byla to strašná dřina, ale taky můžete mluvit o tom, jak jsme vlastně se za ta léta učili vnímat lidi, kteří mají nějaký handicap, co jsou na vozíku a tak dále. Já se vsadím, že jste na to musel narážet ze začátku úplně brutálně. Je to tak. Bylo to, jak kdyby člověk byl mimozemštěnem, protože vlastně v tom minulém režimu jsem zjistil posléze, že kdo přišel k úrazu nebo byl nějakým způsobem handicapovaný, tak víceméně byl trochu jakoby odsunut, dislokován jako do hor a do lesů, kde byly třeba i jako velmi dobrý a dobře vybavený rehabilitační zařízení a nemocnice, ale na ulici to nebylo běžný. Dokonce si pamatuju, že se mi Pavel Melounek, redaktor, jednou zeptal ještě v nemocnici, jestli jsem někdy potkal vozíčkáře nebo člověka na vozíku. Jsem dlouho přemýšlel, fakt dlouho, a potom jsem mu říkal, asi jenom ve filmu jsem to viděl. Nikdy jsem to v životě nezažil. A to potom bylo v reálném životě. Takže vlastně ani já, ani teda spoluobčané v tu chvíli chodící, kteří mě potkali a chtěli mi třeba pomoct, tak s tím ale neměli žádnou zkušenost. A byli jsme na tom úplně stejně, 50 na 50. Snažili jsme se a silný muž, dvoumetrový, mě rval vozík z rukou, když jsem se ho chtěl složit do auta, ale v dobré víře, že mi pomáhá. Nicméně já jsem na něj byl protivný, protože jsem se to chtěl naučit a složit sám. On zapomněl, že to nemám zabržděný, ty kola, tak jsem mu protočil ten vozík tak, že ho ty stupačky kovové bouchly do holení. Viděl jsem skřivenou tvář bolestí jeho. Zase jsem na něj ještě byl protivný, utrh mi blatníček málem. Takže potom jsme se rozešli a viděl jsem, jak říká, no to ještě budu nějakýmu vozičkáři jako pomáhat, ještě na mě protivný. Ale prostě jsme to neuměli. A maminky nechávali kočárek jako a šli mi pomáhat s něčím a tak. A já jsem se v tu chvíli skoro styděl, abych se nejradši neviděl nebo propadl pod zem. Ale to byla prostě cesta a proces. A potom postupně musím říct, že se mi nikdy nestalo, že by někdo mě odmítl pomoct. Vždycky, ať jsem se ptal kohokoliv, tak jsme to vyřešili, když bylo potřeba. A vlastně, abych dodal, kam se to vyvinulo, tak vlastně nedávno jsem takhle nastupoval do auta na náměstí, myslím, že u Černý Matky Boží, a vidím pána, muže, mladého, 25-30 let, který mi očima nabízí, že mi pomůže ten vozík složit do auta. A já mu očima chytil jsem tu otázku a odpovídám s úsměvem, jakože moc děkuju, ale že to zvládnu sám. On se taky usmál a šel dál a domluvili jsme se prostě na 20-30 metrů, ale šlo to a tahle ta míra empatie už tady teďka najednou je. Tak za to jsem moc šťastný a jsem za to rád. Tak to je dobrá zpráva od Jana Podměšila na závěr. Já jsem se chtěla ještě zeptat na krátkou definici svobody, ale musela by být skutečně v jedné větě, než se rozloučíme. Půjde to? Co to pro vás znamená? Pro mě svoboda znamená základní a absolutně přirozená forma lidského života, bytí. Jan Podměšil, herec, zasluhuje si potlesk od nás, od všech, co jsme tady ještě na Albertově, a vysíláme pro vás naživo. Honzo, díky, ať se vám daří. Děkuju vám, Lucie, děkuju moc za pozvání.